Jinak my jsme přijeli, věděli jsme, co nás čeká, věděli jsme, že se tím nesilný soupeř. První třetina, myslím, nebyla zas tak z naší strany moc dobrá, ale samozřejmě soupeř nám dal dva góly a my jsme se ve druhé třetině vrátili zpátky do zápasu, kdo na 2-1 a pak bohužel nám to tam trochu napadalo a zápas vypadal, jak vypadal. Samozřejmě se tím nesilný můsto a my se pojevujeme na jiný, my máme jiný ambice, máme ambice, aby jsme uhráli celým výzboru a snažili se nějak prokopat k tomu, aby jsme se nějak samozřejmě udrželi a tomu se taky vypadá. A na druhou stranu se tím hraje, chce hrát nahoře, chce hrát, jak jsem přišel do extraligy, takže myslím si, že jednoznačně vyhráli a byli lepší. Všechno. Tak my po tom neúspěšnom vstupe do súťaže v Jihlave jsme to chceli napravit a trvalo nám dosť dlho, kým sme sa narobili na prvý gól, ale nakoniec to Kondor pretrhol a ja si myslím, že tú hru sme mali, že sme mali prevahu po celý zápas a aj keď super bol veľmi nebezpečný, oni z tých breakov tam hneď na začiatku dvakrát zahrozili a hrali od začiatku až do konca 60 minút, o čom svedčí aj v závere, že nám ešte dali dva góly. Myslím si, že sme tam mali aj viac šanci na viac gólov, ale ja som rád, že sme sa presadili aspoň gólovo a že je to taký nejaký ďalší dobrý podnet do toho, že tie góly vieme dávať, aj keď sa na nich veľa narobíme.